Zmenšenou variantou jednoho z našich největších stanů Grande 7 je Grande 5. Vychází ze stejného konceptu, to znamená, že máte velkou předsíň, kde se můžete v případě slunečného počasí nebo deštivého počasí schovat, velkou ložnici, která se dá rozdělit na dvě poloviny a jeden velký vchod. Je ochuzená pouze o ložnici pro dva, to znamená, že za mnou stojí stan Grande 5, který je určen pro 5 osob. Pojďme se pobavit o tom vybavení uvnitř stanu. Jedna velká ložnice, která se dá rozdělit na dvě poloviny. Uvnitř naleznete zástěnu, která rozděluje tu ložnici na dvě poloviny. Samozřejmě zástěna je odnímatelná, můžete udělat jednu velkou ložnici, nebo tak, jak to máme teď, dvě ložnice se dvěmi samostatnými vchody. Na stěně té ložnice naleznete organizér, kde si můžete dávat různé drobnosti. Co se týče té fixace těch otevřených dveří, je to naprosto jednoduché, protože protáhnete tady tím očkem tenhle knoflík, stáhnete a nemusíte nic složitě rolovat, nic protahovat nějak složitě. Tak, naleznete tady podlážku, ta podlážka zamezuje tomu, aby ta voda, která teče pod stanem, šla nahoru, takže budete mít relativně sucho ve stanu, nebo je tady bahno, je jednoduše uklíditelná, zametete a nemáte tady ani písek. Větrání stanu, jsou tady velké okna, které jsou vybaveny moskytiérou, všechny se ovládají zevnitř, takže v případě deště nemusíte vylízat ven, nemusíte to zavírat zvenku, všechno ovládáte zevnitř. Co se týče té výšky, vidíte, že já tady v pohodě stojím, má to něco přes 2 metry, takže i velcí lidé se tady vejdou. Stavba je velmi jednoduchá, neboť tyto rodinné stany jsou vybaveny duralovými tyčemi. Není to jenom o lehkosti a o váze, myslím si, že u rodinných stanů to až takovou roli nehraje. Je důležitá ta stabilita a tvrdost těch tyčí. To znamená, že ty duralové tyče jsou pevnější. Navíc při té stavbě každý tunel je barevně označený a každá ta tyč má tu koncovku barevně označenou. To znamená, červená tyč patří do červeného tunelu. Je to zjednodušení té stavby a nemusíte laborovat, která tyč kam patří. Takové, jako kdyby na standardní výbavě stanu, patří tyče pro ten baldachín, který jsem vám ukazoval, podlážka do předsíně, ta je super, když prší, ať prostě vám ta voda neteče a nedělá se bahno v té předsíni. Jsou tam takovéto velké kolíky, včetně těch ocelových. Naleznete tam kladívko pro zatloukání kolíku a myslím si, že i děti budou nadšené, když si budou zatloukat kolíky. A samozřejmostí, jako u všech našich stanů, je servisní kit, kde naleznete záplaty a jako kdyby první pomoc pro ten stan. Jsou tady záplaty, ať již ložnice, předsíně, podlážky. Jsou tady nějaké klipy, je tady lepidlo, včetně štětečku a je tady ještě klipsa, když ji náhodou rošlápnete nebo zlomíte. To vše vám pomůže opravit ten stan na vašich cestách. Tak tohle byl další stan z naší family kolekce, stan Grande 5. Jak jste viděli uvnitř, je tam velká ložnice pro 5 lidí, velká předsíň, včetně podlážky. Ložnice se dá vytáhnout, takže stan můžete používat i jako přístřešek proti slunci. Má velkou moskytiéru, která zaručí vzdušnost té ložnice a zaručí ochranu před hmyzem. Je to stan, který vám umožní prožít krásné výlety v přírodě, ať už jsou to krátké víkendy, anebo delší výlety k moři. Je to stan, který díky své duralové konstrukci je lehký. Díky tomu, že stan vypnete na všechny ty špagáty, zvládne silný vítr, takže i u toho moře se nemusíte bát nějakých porivů větrů. Je to stan, který vám můžu doporučit a myslím si, že s ním zažijete velmi krásné výlety.